Ahoj Spartani, vítejte v prvním video rozhovoru, který pro vás natáčíme. Já jsem moc rád, že naše pozvání přijeli dvě fotbalistky pražské Sparty, Kačka Bušková, ahoj. Ahoj. A Natálka Kavala. Ahoj. Tak, půjdeme rovnou na to. Kačko, ty jsi původně ze Zlína. Myslím, že když jsi komentovala zápas s Lukášem proti Benešovu, k tomu se ještě dostaneme, jak to bylo trošku slyšet. Děkuju. Nevím, jestli to je pochvala nebo ne. Je to určitě pochvala, je to přímý oživení pro Pražáky. Takže původně jsi teda ze Zlína, když jsi přestoupila do Prahy? Já jsem do 13 hrála s klukama ve Zlíně, pak jsem 2 roky hrála na Slovácku s holkama a v 15 jsem přestoupala sem do Sparty. Na Slovácku si říká, že má kvalitní akademii, když to porovnáš se Spartou. Tak většinou jsou ty holky hodně oddělený od kluků, což asi u kluků je pravda, že mají kvalitní akademii a holky tam dělají taky velice kvalitně. Mají hodně mladých hráček teďka v Ačku, což si myslím, že je pro ně jen dobrý a určitě je to srovnatelný u těch holek ta akademie. Mm-hmm. A Natálko, ty vím, že jsi z Litoměřic, tak jaká je tvoje cesta do Sparty? Já jsem vlastně začínala s fotbalem v Roudnici a shodou okolností, když jsem hrála svůj první zápas, tak tam bylo na soustředění ženská reprezentace Ačka, v čele teda, kdy už to trénovala v tu dobu Eva Haňáková, která teď působí vlastně v mládeži na Spartě. A po prvním zápase mi vlastně přišla nabídka do Sparty a já jsem začala tak v 7 letech už vlastně dojíždět sem do Prahy na tréninky. Mm-hmm. Takže jsou to vedáři, že jsi odchovankyně. No, jako asi jo, ale bylo to takový, že vlastně já jsem střídala hostování, nehostování, chvilku za kluky, chvilku za holky, takže jako určitě asi můžu patřit k těm odchovankyním, protože jsem tady takhle dlouho, ale bylo to vlastně s těma pauzama, kdy jsem hrála za kluky. Mm-hmm. Ty jsi vlastně poslední půl rok strávila v Dukle na hostování, tak jaký je třeba rozdíl mezi Spartou a Duklou a jaké tam jsou třeba podmínky pro trénování pro ženský fotbal? Tak asi je to, určitě to není na tak velký úrovni jako u nás na Spartě, protože všechno je tam vlastně, my jsme trénovali až úplně poslední po všech mládežích, takže náš trénink začínal až prostě 18.30, ale trénujeme na Spartě. 17.30, ale vlastně všechno to bylo soustředění spíš na tu mládež a pak až prostě ty ženy. Ale zase musím za mě říct, že ty tréninky byly podle mě srovnatelné se Spartou. Mm-hmm. Jak je to vlastně, jste zmiňovali, že tréninky jsou takhle 17:30, jak je to s profesionalitou v ženským fotbale? Tak české holky většina chodí, nebo všichni chodí do práce nebo do školy a americký holky nebo zahraniční, tak ty to hrajou úplně profesionálně, kdy mají v úterý a ve čtvrtek i dopolední tréninky, kam může přijít kdokoliv, kdo může, ale Američanky tam musí. Jak se to dá vlastně skloubit, teda ve vašem případě asi se školou nebo potom případně s prací, tréninky a ještě tyhle ty povinnosti? Tak v práci musíme si najít asi práci, která nám to bude dovolovat a zaměstnavatele, který asi má rád fotbal, jinak by nám to nedovolil. Mm-hmm. A ze školou, já jsem ve škole měla většinou individuální plán a snažili se mi vyhovět. No já si taky vlastně ve škole můžu rozvrh udělat podle sebe, jak se mi to hodí. Ale kdybych to nestíhala, tak mám taky možnost individuálu, který jako, kde mi vyjdou úplně vstříc. Mm-hmm. Já vím, že kluci dorostenci chodí hodně na spartanskou školu pod Mariánku. Platí to stejný pro holky? Jo, já jsem chodila na anglo-německou obchodní akademii. Je to super, že se vlastně s nima potkáváme a že máme tu možnost být tak, vlastně mít taky ty tréninky dopoledne během školy, což je určitě výhoda. Mm-hmm. Já jsem byla právě jedna z mála, kdo tam nechodil a chodila jsem na gymnázium na Čtolou. Na Čtolou. Mm-hmm. Kačko, ty jsi ofenzivní záložník, Natálka je obránce. Předáváte si nějak tipy třeba jak na kterou soupeřku nebo... No, fotbale si moc tipy nepředáváme teda. Ne, myslím si, že moc ne. Já můžu jenom souhlasit. My se podle mě jako nebavíme přesně o hráčkách, spíš o hráčích. No, taky. Ne, spíš třeba si hodnotíme, kdo co udělal v zápase, že třeba
já jsem teďka nehrála, ona většinou třeba hrávala ty přípravné zápasy, tak jsem vždycky řekla, co to udělá dobře, co mohla udělat líp. No, nebo mě seřvala, co jsem dělala špatně. No, to je. Dobře. Co považujete za svůj největší slabost a naopak přednost ve vaší hře? Mám začít. Jo, začít. Podle mě začnu tím lepším, samozřejmě. Takže moje přednost si myslím, že bude vyvážení míče a klid na balónu. A to horší si myslím občas teda jsou hlavičkový souboje, kdy teda i s mojí výškou to není úplně jednoduchý, ale spíš jako zlepšit ten odhad na balón. Tak moje slabina je určitě, nebo mi říkajte všichni, že pohyb na hřišti nějaký větší a určitě přednost kreativita směrem dopředu. Který jste toho sebe jako slyšeli navzájem, souhlasíte spolu se sebou? Jo. V kabině několik hráček z Ameriky, už jste je zmínili, jich pět. Tak už jste si, nebo třeba pro diváky, který tolik nesledují ženský fotbal, je to nějaká novinka, která začala třeba až v poslední době a je to jenom třeba ve Spartě? Nebo už je to něco, co je vlastně nějaký, řekněme, trend, nebo prostě zvyklost, že tu je několik zahraničních hráček v týmech? Tak musím říct, že už se to zkoušelo dřív, ale ne v takovém počtu, že to je třeba jedna, dvě a teď vlastně poslední asi dva, tři roky už jich je tu víc. A určitě nám zkvalitňují ten kádr, je tady větší konkurence, jakož v Česku nás není zase tolik, v Americe jich je zase až moc. Mají tam jenom jednu profesionální ligu a ty holky většinou po škole už nemají kam jít, tak vlastně teďka začaly víc chodit do té Evropy. Loni opustila kabinu Kairi Strom a taky Andrea Stašková. Tak jak velké oslabení to bylo pro váš kádr? Tak asi jsme to všichni vnímali, že vlastně odešly dvě kvalitní hráčky, ale na druhou stranu si myslím, že pořád je tam dalších 8-9 hráček i s golmankou, prostě, který zůstali úplně, ale ten kádr prostě zůstal stejný, co byl minulou sezónu, takže prostě když odešla Stáša, tak musí teď dávat góly Chris, nebo když odešla Kylie, tak prostě Negi musí nahradit, což si myslím, že se i teď děje, takže... Určitě na to ty holky mají a máme tak dost široký kádr, že můžeme nahradit i třeba teď s náma začaly víc chodit už ty mladší hráčky, asi dvě nebo tři a myslím si, že když se rozkoukají, tak určitě na to budou mít. Jsi zmínila ty mladší hráčky, jak funguje takový to začleňování nebo platí se nějaký první poplatek za, já nevím, první branku do kasy nebo něco takového? Jo, myslím, že to máme. Jo, já si myslím, že když jsem přišla, tak jsem platila tak 500. Teď já už to není, ani nevím, ale... Teď už to není tak vysoký, podle mě. A děláte i třeba něco, že nově příchozí v kabině, nevím, některý týmek zpívají a dělají takovéhle věci? To nemáme. Můžete zavést teďka. Ostatní spoluhráči budou mít hodně rádi. Budou mít radost. Můžeme to zkusit. Dobře. Jaká je, když jsme se byli o těch odchodech, tak jaká je vaše vysněná destinace nebo klub, za který byste jednou chtěli hrát? Kromě Sparty samozřejmě. Sparta. Ani nevím. Mně se teďka třeba líbilo, když jsem byla v Holandsku, tak se mi to tam moc líbilo, ale nemám žádnou vysněnou přímo destinaci. Já jsem o tom asi takhle taky vůbec nepřemýšlela, že bych fakt jako řekla, tak do tohohle týmu chci jít. Fakt jako, asi kdyby to přišlo jako od dobrýho zahraničního týmu, tak si myslím, že jako na to kývne asi skoro každá. Jak trávíte volný čas, když zrovna nehrajete fotbal a trávíte ho společně? Spolu. Tak třeba rádi chodíme na jídlo, na snídaně, takhle. Viděl jsem na Instagramu. No, dneska jsme byli, ale po dlouhý době teda, teď jsme dlouho nikde nebyli. A taky hodně chodíme na fotbal teda. A chodíte se koukat na první ligu nebo třeba i na nižší soutěže? Tak chodíme na Spartu, vlastně na Ačko, na Bčko, někdy třeba na 19. Jo, vlastně jen klidně na Admiru, že jo? Já tam teda ještě nebyla, skurt chystám. Natálka to má za barák. Co strava? Jaký jsou třeba... Máte stanovený jídelníčky, co můžete, co nemůžete? A je třeba něco, co si nechcete odpustit nebo nedokážete odpustit? A víte, že byste neměli? Jako přímo jídelníčky sestavený nemáme, ale myslím si, že každá už má dost rozumu v našem věku, co má jíst i co nemá jíst. I když jako občas
je jasný, že si dáme nějaký hřích, něco sladkého, čokoládu, zmrzlinu nebo něco takového, ale jako občas je to potřeba, že jo? Jasně. Ale nic stanoveného od klubu nebo od někoho nemáme. Každý asi si na to přijde, co mu vyhovuje. Co? Vaše tréninky trénujete na Strahově nebo na letní na tom tréninkovém hřišti? Na Strahově. Na Strahově hlavně. Mhm. Jaký máte hráčský vzor, ať už v mužském nebo ženském fotbale? Nebo někdo, kdo vám jako, když řeknu fotbal? Tak já teďka z těch hráčů, co hrajou, tak nemám jediný vzor, ale líbí se mi, jak třeba hraje Hazard, Isco, Griezmann a asi takhle tihle hráči. Mm-hmm. Já mám teda jenom jednoho a to Davida Alabu z Bayernu. Takže odpoledne trávíte tím, že koukáte na zápasy, stopujete si a... To ne. jako občas se koukneme na nějaký akce, nebo když dají gol, zrovna třeba Alaba je dává z přímáku prostě skoro každý zápas, takže to si vychutnávám úplně. Já se třeba před zápasem, než jdu hrát, tak se ráda koukám na sestřihy těch hráčů, co udělali v zápase a pak to chci taky třeba udělat v tom zápase, ne třeba jak vodí, ale... Hodně mě to inspiruje před tím zápasem. A z českých fotbalistů je někdo, kdo se vám líbí, jako jeho hra, jak hraje? Tak Tomáš Rosický byl vždycky pro mě velkým vzorem a jak hrál. A teď ze současných asi ne. Já teda za mě to jednoznačně Bořek Dočkal. Jo, to je pravda, ten to jde taky. A sledujete i ženský fotbal? Já jsem, když jsem se snažil ten rozhovor připravit, tak není to úplně jednoduchý najít ty zápasy někde k vidění, takže chodíte třeba na zápasy nebo je nějaká možnost sledovat ženský fotbal? No vlastně na YouTube jsou všechny nahrané všechny zápasy první ligy, tak jedině zpětně tam, ale naživo asi jedině přijít. Mm-hmm. No a nebo taky teď se zkoušelo vlastně na našem derby poprvé komentovaný live stream na stránkách, takže možná i to do budoucna se může trošku jako zvednout a přelákat víc. Jo, vím, že to většinou plánují na ty větší zápasy, takže derby a ligu mistrů. Zmínila jsi ligu mistrů, tam jste před pár dny jste tam vlastně hráli, vezete domů výsledek 3-2. Jak vidíte šance do odvety? Tak určitě to nebyl pro nás moc uspokojivý výsledek, chtěli jsme tam vyhrát, ale zase jsme dali 2 góly venku, což se určitě počítá a určitě, ať lidi přijdou hlavně a podpoří nás, je to 26.9. a myslím si, že máme velké šance to zvládnout. Vlastně tam nám stačí výsledek 1-0, 2-1, prostě je to hlavně o tom dát gól a nedostat ho. Jaké byly soupeřky? Jsou z Islandu nebo Islandňanky, tak jaký je jejich fotbal? Je to takový ten ostrovní fotbal, tvrdý? My jsme tam hráli před rokem s reprezentací, což byl velice náročný zápas a bylo to právě to nakopávání, dlouhé auty, to, co prostě hrají. A teďka já to teďka sledovala teda jen z tribuny, ale překvapilo mě, že chtěli hodně kombinovat, což jsme si teda, nebo jsem si myslela, že budou hrát podobně jak ta repre, ale snažili se hrát určitě kombinační fotbal. Já musím říct, že jsem taky od nich čekala víc důraznější fotbal, víc nakopávaný balóny do soubojů. A bylo to fakt o tom, že přišel prostě najednou balón po zemi od středáku a přesně věděla, kam to má hrát, kde bude ta holka. I když to hrála naslepo, tak prostě fakt v těch prostorech, co měly být, tak byly. V lize zatím odehrány jenom 2 zápasy, ty další vlastně se teprve budou hrát. Jedno z nich teda bohužel prohrané derby. Jak jste ty zápasy odehrané viděli a jaká celkově je naše liga? Vlastně je tam 8 týmů, že jo? Tak jako někomu se může zdát 8 týmů hodně, ale je to vlastně většinou ta liga jenom o soubojích Sparta Slavie, který jsou fakt jako nároční a připraví vás právě na zápasy ligy mistryní. A zbylých těch 6 týmů může překvapit, ale už to není taková kvalita, jako právě ta Slavia. Když jsem projížděl výsledky, tak právě některé výsledky mě až zarazily, byly to opravdu docela dardy. Asi výjima derby a možná jednoho, dvou zápasů, to bylo většinou rozdílem třídy. Jak se vám takovým zápase hraje, když nastupujete proti soupeře třeba stafuš, já nevím, 8-0?
No, tak jelikož nás je fakt hodně v tom kádru, tak většinou si myslím, že každá chce prostě přesvědčit toho trenéra, aby tam byla příště ona v tom základu a aby mohla těch 8 gólů dát ona. Takže si myslím, že i když nastupujeme jako střídající hráčky nebo i ostatní, takže se snažíme vždycky nechat tam maximum naše. Mně vlastně přijdou ty zápasy proti těmhle s těm slabším týmům ještě horší v tom, že prostě to je fakt jako dobývání. Já jsem to měla možnost vidět i z té druhé strany vlastně z Dukly, když jsme hráli proti Spartě a my jsme se fakt soustředili prostě jenom na to bránění a vlastně pak jsme spolíhali na breaky. Jaká je příprava v Dukle proti Spartě? Já jsem tam vlastně šla až po přípravě. Já jsem přípravu absolvovala tady ze Spart, nebo... Promiň, myslel jsem, jaká je příprava před zápasem. Já si myslím, že v podstatě to probíhá podobně jako na Spartě. Máme určitý čas na to převlíknout se, pustit si písničky, pak prostě přijde trenér s taktickýma pokynama. Takže ta příprava z jiného týmu proti Spartě je stejná jako na jiného soupeře. Jo. Není tam nic specifického, nějaký jako... tataráček a podobně. Ne, ne. Syrový maso. Dobře. I nějaký stadion, kde se vám, kde rádi hrajete, kromě domácího samozřejmě, a naopak, kde třeba se vám tak nedaří, nebo nemáte ho rádi, třeba kvůli divákům, kvůli trávníků? Stadion asi ne, mě se vždycky hrálo dobře proti Hradci a Plzni, nevím, proč vždycky jsem dávala góly. A vždycky třeba mamka se mi směje, že když jdem do Hradce, že konečně tam něco vystřelím taky. Tak asi takhle. Teda oni už se stoupili, co? Tak to mám smůlu už. Takže zase nic. Já to mám teda spíš, když jsem byla menší, tak jsem právě nerada jezdila do Hradce, protože tam ty rodiče byly fakt taky docela ostrý na nás a bylo to tam docela vyhecovaný. Takže tam jsem to neměla ráda. A teď si myslím, že už je to takový... Nejhorší je to asi do Brna, ta dálka na Slovácku. Ne, na Slovácku to je dobrý. Dostanu domů konečně. Když má takhle výjezd, vlastně drtivá většina těch klubů, nebo buď to jsou z Prahy, nebo jsou relativně blízko, jediný ty dva vzdálenější je právě Brno, Slovácko. S jakým předstihem třeba jedete na zápas? Jedete už den předem nebo v den zápasu? Asi jednou jsme jeli den předem, ale jinak jezdíme v den zápasu. Největší konkurent určitě v naší lize Slávě, ale letos, kdo třeba vám přijde, že by mohl taky kousat a kdo třeba svede boj o spíš o to třetí místo asi? Podle mě vždycky bylo nepříjemné to Slovácko. Mm-hmm. Že fakt jako ty holky chtějí hrát hrozně kombinační fotbal a fakt jako to tam jde hrozně nahoru. Ale oni se dokážou na nás namotivovat. Mm-hmm. Já teda musím říct, jak jsem třeba hrála, tak mně vždycky přišlo, že se dokážou ty holky víc namotivovat, daleko víc na Spartu, než na Slávy. Což vůbec jako nevím proč, ale vždycky mi to takhle jako přišlo. Takže bylo tam něco právě tohle nějaká ta, byla nějaká speciální příprava, nebo to ty holky sami od sebe nějak prostě na tu Spartu? Spíš asi jako sami od sebe, že najednou hráli úplně jinak než proti třeba té Slávy nebo já nebo proti ostatním týmu. Já to asi je to i u kluků, musím říct, když vidíme, když přijedou někam ven, že hrajou ty týmy najednou úplně jinak a pak další kolo vybouchnou. Obě jste reprezentantky. Jak se daří mládežnické a seniorské reprezentaci aktuálně? Tak my vlastně máme s Ačkem rozjetou kvalifikaci na mistrovství Evropy. Máme za sebou bohužel jenom jeden zápas v Moldavsku, který se nám povedl. A teď nás si za měsíc, myslím, čeká Španělsko. A hrajeme v Dělíčku, takže to bude určitě hezký. Oni hrajou hezký fotbal a určitě náš cíl je postoupit z druhého místa, jakož jako asi samozřejmě chceme potrápit ty Španělky, ale tam je asi rozdíl třídy a o druhé místo si to máme rozdat s Polskem, které je taky velice silné. Mají vlastně v týmu nejlepší střelkyni Bundesligy, takže myslím si, že když si pohlídáme, tak jako týmově jsme lepší tým. Já měla vlastně možnost hrát jenom těch mládežnických reprezentacích zatím vlastně v U15, 17 a 19. A musím říct, že když jsem byla v 17, tak teda se nám podařilo jako prvním v historii postoupit na mistrovství Evropy, kde jsme vlastně dokázali hrát vyrovnaně i s týmama, co jako byla Itálie, kde jsme vlastně remizovali a potrápit i Španělky, kde jsme prohráli 1-0. Takže si myslím, že i v
těch mládežích se prostě s těma holkama pracuje fakt dobře a máme možnost, když to bude takhle dál pokračovat, fakt začít trápit i ty lepší týmy. Třeba v minulý kvalifikaci jsme hodně potrápili Němky tady doma, což určitě oni nečekali a měli s námi problém vlastně dali gól, ale jenom 1-0 to skončilo. Takže, jak se říká, no, třeba 4x by nás porazili, ale to zrovna ten zápas může jít pro nás, být ta štěstěna na naší straně a když se dobře připravíme, tak můžeme porazit každýho. Co myslíte, že nám chybí takový ten, řekněme, nevím, jestli úplně poslední krok, ale co nám chybí navíc, aby jsme hráli pravidelně? Já chtěl jsem říct jako chlapi, ale tam vidíme, jak to bude. No, podle mě, když se dostane co nejvíc holek do zahraničí, tak furt ta kvalita bude rozhodně stoupat. Protože vlastně tady není tak velká konkurence a ty holky nemůžou, vlastně nemají tolik těžkých zápasů, jako v tom zahraničí. Určitě i ta profesionalizace, protože většinou jdou holky do práce a pak rovnou na trénink. Vlastně na ty reprezentace si musí brát volno v práci. Určitě to není jednoduchý. Kačko, ty jsi měla možnost komentovat přípravný zápas proti Benešovu, tak jaká to byla zkušenost? Je to něco, co by tě třeba bavilo i do budoucna? Tak jako byla jsem fakt nervózní, fakt hodně nervózní. A Lukáš furt, že mám mluvit, no, tak snažila jsem se, moc to nešlo. Pak když jsem se trošku jako rozmluvila, tak mi přišlo, že přestali úplně hrát, takže tam nebyly vůbec žádný šance. No, bavilo mě to, chtěla bych to určitě ještě si někdy vyzkoušet, třeba jestli bych v tom byla lepší než teďka, tak uvidíme. Já se teda přiznám, že jsem ten přenos sledovala jenom kvůli tady komentování Kačky. A zvládla to, myslím, že to zvládla výborně. Jo, podle mě na to, že jako to nikdy nedělala, neměla jsem zkušenost, tak si myslím, že to bylo fakt v pohodě. Máš představu, kolik lidí tě sledovalo, poslouchalo? Neptala jsem se ani, ale vím, že hodně, protože ten přenos spadnul. Dvokud to vlastně. Přesně. Fotbalisté často chodí s modelkama. Tak jak to máte vy? Chodíte s modelama? U nás to takhle asi nefunguje úplně. Tak tam je to spíš o tom, že ty modelky hledají ty fotbalisty. A tady modely asi nehledají. Modelové asi fotbalisty. Třeba teďko začnu. Jo. No, když jsme u těch modelek, ty si teď vlastně Natálko nedávno fotila. Myslím, že to vyjde v ten týden, kdy hrajete Ligu mistryň. Tak jaká to byla zkušenost? Já jsem teda byla hrozně nervózní, protože tak já. To bylo vlastně úplně něco jiného, než jsem kdy dělala. Ne, no, prostě tam byla paní, co mě líčila, potom tam byla stylistka, co mi vlastně vybírala celý outfit. Takže to bylo pro mě úplně něco jako ježišmarja, kam jsem si to prostě pustila. Ale musím říct, že pak mě to teda hrozně bavilo a ty fotky vyšly fakt jako asi nad moje očekávání. Fakt jsem nečekala, že to bude vůbec nějak takhle jako super. Já teda už viděla ty fotky a když mi to popisovala hned potom, tak jsem si říkala, Ježíš, co to bylo. A teda, když mi teďka ukázala ty fotky, tak jsem jenom udělala, wow, tyjo, fakt jí to tam sluší, takže si ji kupte. Jakým dobré časopise? Bude to v časopisu Esquire a vychází to vlastně přesně na den, kdy hrajeme odvetu Ligy mistryň, čili 26.9. Takže uvidíte spoustu fanoušků, který doufám přijdou. Z časopisem. A to budu na podpis, která to je. Takhle nevypadá. Super, tak díky moc, že jste byli takový pionýrky, že jste tady se mnou dneska poprvé odsedili, snad se vám to líbilo a se daří. My děkujeme za pozvání. Přesně tak.